Takže rybičky si všechny ukážeme, řekneme si o nich něco a potom si je společně i do řeky Bíliny vysadíme. Kde jsme v podstatě ve spolupráci se skupinou Orlen Unipetrol vysadili cca 400 kg původních druhů ryb. Jednalo se o velice pestré složení, nechyběly plotice, perlíni, také cejni, kapři, dále sandáti, štiky, ale zároveň také dva sunci. Děti si to velice užili. My jako tradičně se zapojeme do téhle akce, jsme velice rádi a dětem teda kromě té aktivní účasti, že si vysadili rybičku, jsme přivezli nějaké aktivity týkající se především toho environmentálního rázu, to znamená zkusili si nějaký kvíz, zkusili si poznávat ryby tedy nejen v tom té živé podobě, ale i v té naší edu podobě. Co je to pstro? Moře, jezero. Bylo to tady hezký. A nejvíce mi na tom jakoby líbil ten tobogán a jak jsme vypouštěli ty ryby. To bylo strašně hezké.